Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Game Dev Tycoon. No, teď jsem chtěl něco říct, ale vypadl na mě tady tutoriál, tak si ho přečteme. Občas potřebují zaměstnanci dobít baterie a potřebují jít na dovolenou, takže budeme muset je nutit si jít dovolenou, zdá se. Jasně, stačí poslat, kliknout na ně a poslat na dovolenou. No, tahle má ještě dost energie, tak může dál pracovat. Samé zprávy, nová konzole za 2 měsíce, V na Oasis, 16-bitová grafika, ty bláho, to bude skoro jak normální, reálný svět. Tak jo, dobře. Tak ještě když je to zapauzovaný rovnou, tak si promyslíme, co uděláme, protože za A měsíční výdaje jsou 57 tisíc, to je trošku hardcore, jako trošku hodně, to je, nemůžeme nic vyvíjet, takže s tím budeme muset počkat s vývojem nových věcí, budeme muset vydat nové hry, tak a konzole nás nezajímají zatím. A my se podíváme na vývoj nové hry, takže developing game. A jasně, můžeme si vybrat publikum, respektive zákazníky, na které chceme cílit naše hry. A já jsem měl ty tutoriály vypnout, už mě začínají trochu štvát, ale potřeboval jsem si to oživit a hlavně teď, jak jsem si to nepřečetl, tak jo, jasně, everyone young nature, dospělý. Tak jo, téma. Udělal jsem tu loveckou hru. Udělal jsem hororovou adventuru. Myslím, že jo. A co třeba pirátskou akci jsem měl už nějakou asi, že jo. Tak Wild, divoký západ z divokého západu, co z divokého západu? Co by mělo být z divokého západu? Já vím, co s divokým západem. To jsem už casual strategie asi ne, simulace divokého západu. Akce z divokého západu. A bude to na všechny. Nebo na mladší ne. Divoký západ na mladší, to nesedí, že jo. Divoký západ mají radši spíš starší. Ale zase akce je pro mladší, tak to dáme pro všechny. A hra se bude jmenovat třeba, teď mě napadlo leda, to myslím, že bylo z Trpaslíka červenýho, Laredo. Tak si to vezmeme. Platforma bude PCčko, jako vždycky, těch konzolí už je nějak moc. To je tam Venagir, Gamelink. Já bych si pak možná udělal licenci na Gamelink. Protože mě to docela láká a nikdy jsem jako Game Boy jako takový ho neměl. No, neměl. Každý ho měl, já ho neměl. Štvalo mě to. Ale počkej. Máme akci. Akce je dobrá, akce je jenom trošku na test. Dobrá. A jinak nic jiného jsem neměl. Nechce se mi teďka kupovat novou licenci, potřebuji udělat nějaký prachy ještě. Tak dáme akci sem na PCčko. To nebude sice zas tak dobrý, ale budiš. Použijeme náš nejnovější engine. Tak. To akce. Tak potřebuje to mít dobrou grafiku, ne? Sakra. Tak. Engine, jasně, na max. Story dáme takhle. A gameplay taky na max. Tak, tutoriály dáme tam, že bychom udělali lineární story quest, to ne, dáme tam tutoriál, tam dáme, story lineární, ne, dáme to takhle, snad z toho vznikne něco pořádného, jasně, artificial intelligence na max, level design dáme níž a dialogy necháme takhle, myslím, že pro akční hru je tohle ideální, jo, aspoň to, co si představuji já, jako pod akční hrou. Grafika jasně na max,
zvuky. Jo, přesně takhle to chci. Monozvuky dáme. Už lepší budou zvuky. Tak. Bude docela drahá tahle hra. Tak snad. Zatím to teda nevypadá, že by to mělo být nějak super. Ještě to odbagujte, protože těch bugů tam bylo nějak extra. Ještě nějaký bodík? Ne. Jo, takže vydali Oasis, dobrý. A jeden, ne, ne, pak. Tak jako hra nic moc, no, 16-12. Hele, máme nový, máme k dispozici 2D grafiku verze 3 a první verzi 3D grafiky. Ty první 3D grafiky byly docela hnusný. Si pamatuju ještě. To už si pamatuju, to byl pěkný hnus. A tak nový recenze, tak jsem zvědavý, to bude docela nízký asi. To bude blbý. 5. Aspoň tak 6-7 by to chtělo ještě. Jo, super, 6. Taky ten průměr, no. 6, dobrý. Ale já potřebuji dělat aspoň nějaký prachy. Enjoyable, dobrý. Tak jo, super, 6, 5, 6, 6, 7. To bude zase nějaký těch 6, kolik, 6,5? Už se to prodává. Ono pak, jakmile člověk už bude mít velkou společnost, která bude mít hodně fanoušků a hodně už za sebou, nějaký hity, tak si myslím, že už je pak víceméně jedno, jak dobrá ta hra je, jako ve výsledku, protože bude prodávaná tak jako tak. Vygenerujeme zprávu, jasně, 6 bodů přímo, 6 bodů. Wow, ale na téhle hře jsme ztratili prachy. No zatím, ono ještě nepřišly všechny, ještě není úplně. No, zaplatí se to, ty bláho. Tak si myslím, že něco vydělám a ono ne. Hele, ty jdi na dovolenou a ty jdi, ty researchuji. Jasně, divoký západ a akce je dobrá kombinace. Dobrá, ne? Ne, výborná. Ne. A akce na PC je dobrá. Je to všechno dobrý, no, to byl ten průměr prostě, že to není. Ne, akce je spíš na ty konzole. No. A takže, co chci vyvinout? Já chci nějaký nový téma. Ninja. Tak, a nový. Co uděláme? Na to nemám prachy. Já na nic nemám prachy. Na novou, ne, 40 000 by mě položilo. Novou grafiku. 40 000. Že by? Ta hra mě stojí zhruba tak 150 000 vývoj hry. Ne, vyvedeme nový téma ještě. Detektivka. Uděláme adventuru detektivní. Hohoho. Tak. Když na ní budou prachy, jakože asi nebudou. Dělejte, vyvíjejte rychle. Takže. Jo, 175, tak jsem nakonec nějakých 20 vydělal na tom, no. 25. OK, takže nová hra. Děláme detektivní adventuru. Detektiv. Adventura. To je pro dospělý. Na PCčko. Jasně. Tak já bych měl hit, tak potřebuju to simulaci. RPGčko nebo adventuru. Tak uděláme tu adventuru, máme. Pick Engine. Ten nejlepší. Bude se to jmenovat Očko. To je blbý. Bude se to jmenovat Horší zítřky. Horší zítřky. Ježišmarja, to zní jak nějaká telenovela. Všechno je tam výborně, tak to můžeme jít vyvíjet. Jo. Tak. Tomu nějak trvá, než to dovyvine. Takže story quest, bomba, engine, nepotřebujeme. A gameplay takhle.
tutoriály nepotřebujeme, potřebujeme linear story. Děláme lineární? Děláme lineární. Tak. Já už se vrátila z dovolený, super. A ty jdeš na dovolenou teďka. Budete se střídat, chuligáni. Dialogy, na max. Jak to, že mi to ještě nepřipsal, jestli jsou třeba dialogy? Artificial Intelligence taky asi není moc třeba, ale dialogy potřebuju hodně. Tak. Super, super, jedem nahoru. Šup. Moc to nejde teda. Světový design, myslím, že je dobrý. Grafika ani není tak třeba. A sound taky ne. Tak, ka. Asi budeme muset vzít nějakou tu. Tam jsou ty projekty, mám takový pocit. Media. Steve Connelly, reportér pro Planet GG. Ano, naše společnost vyvíjí hru pro dospělé publikum. Jo, dobrá, tak dáme interview. Jo, nemáte zač, to bylo rychlý interview. Příští týden bude interview, dobrý, tak příští týden už možná budeme na ulici, protože nemáme prachy. Paráda. Máme spousta bodů do výzkumu, ale nemůžeme nějak zužitkovat, protože jaksi nemáme prachy. Takže Planeta GG v poslední době vydala interview se studiem Very Important Games. Ano, pracujeme na první hře, která je zaměřená čistě na dospělé publikum, na dospělé hráče. Sdělil Dr. Z, vlastníka CEO Very Important Games. Myslíme si, že hráči hledají obsah pro dospělé a my jsme ochotni riskovat, abychom jim ho dodali, což riskujeme opravdu hodně, protože příští týden, měsíc vlastně už budeme na ulici. Tak jo, jasně, experti říkají, že dříve či později budou hry s tématy pro dospělé běžnější. No, tak jsem zvědavý, jak dopadne teda. Jasně, takže vývoj skvělé hry není jediný recept pro úspěch. Důležitý taky vybudovat ten hype, nadšení kolem toho. No, tak jsem zvědavý, co teda, jestli náš rozhovor z Planet GG udělá nějakou reklamu téhle hře a lidi si budou kupovat. Jasně, no, tak ze začátku ještě nemáme moc těch nástrojů, jakým způsobem bychom mohli ten hype vybudovat, ale jakmile budeme mít vyvinutý nějaký marketingový strategie, tak budeme moct sami budovat hype a sami budeme moct aplikovat nějaké marketingové fígle a zajistit tak větší prodeje našim hrám. Hotovo, odbagovat. Cindy Miles. Šéfe. Cindy Miles mi přišla žalovat. Šéfe, objevila jsem, že nějací naši velcí fanoušci, nebo respektive velcí fanoušci smrtelné rychlosti, vytvořili fanouškovskou hru, která používá hodně materiálu z naší vlastní hry. Nemají na tom žádný prachy a zdá se, že to dělají pro své fanoušky, nebo respektive pro další fanoušky. Náš právní poradce nám radí, abychom toto nedopustili, abychom nedovolovali podobné aktivity, co bychom měli dělat. No samozřejmě, že je necháme bejt, pro boha. Na tom nic nevydělávaj. A je to jenom prostě
od fanoušku pro fanoušky, tohle se musí nechávat. Tohle se musí nechávat bez povšimnutí, to musí být v klidu, takže necháme bejt. Tak, hotovo. Rekordy to nebyly zase, ale je to nový kombo, takže jsme vylevlovali, máme víc zkušeností. Takže, nový výzkum k dispozici, to je skvělý, já nemám prachy, abych to mohl zkoumat všechno. Takže máme lepší uživatelská zkušenost. Editor levelů a open world, to mám rád, open world, to udělám, jestli budu mít prachy, tak udělám open world a vyvineme kopku 2. Kopku 2 každopádně vyvineme už brzy. A horší zítřky už má první recenze. Sakra, 6 jenom, já jsem čekal tak 7-8 aspoň. Do háje. 5. Tak to jsem čekal, že to bude hit. Já se potřebuji. No jasně, no, už jsme v mínusu, takže banka nám dovolila jít do červených čísel a víceméně nám půjčila 10 000. Ale jakmile budeme mít méně jak 10 000, tak zbankrotujeme, což je docela blbý. Třeba u gaming history se podívat. Dobře, uděláme nějaký pokračování něčeho, co bylo úspěšný. Smrtelná rychlost, to je jedna věc. A to už jsem vlastně dělal pokračování, že jo? Jasně, to už jsem dělal. Takže to by byla smrtelná rychlost 3. Útok z temnoty byla úplně první hra. Zeus Dex byl docela blbý. Game 4. Jo, to byl ten Hunting Simulator. A to byl docela úspěšný. Takže bychom to udělali znova. Nový lovecký simulátor. Počítání mrtvých 2. Kopka 2. Stále jenom 159 000. To, co vyděláme na horších zítřcích, tak dáme do kopky 2. Můžu se podívat? Nemůžu se podívat na detaily. Škoda. Tak jo. Ahoj, já se jmenuji Denis Reed a jsem hlavní developer. Hlavní vývojář smrtelné rychlosti fanouškovské hry. Nedávno jsem se informoval, že vaše právní oddělení vám radilo, abyste nás zastavili. A jenom jsem vám chtěl říct, jak jsem vděčný, že jste to neudělali. No, nemají zač. A Very Important Games je ta nejlepší společnost na světě. A jsem rád, že můžu být součástí této fanouškovské komunity. Paráda. Získali jsme 204 fanoušků. Juhu! Akorát nemáme, potřebovali jsme spíš 204 tisíc peněz. můžu něco vyvíjet. Zatím teda. Něco levného. No, tak za prachy nemůžu nic vyvíjet, protože potřebuji prachy na vývoj hry. Ale budu vyvíjet nějaký. Hele, romance, uděláme romanci. To je zoufalý krok, protože romantické věci by se mohly prodávat babám. A baby by to mohly koupit. A mohlo by to být docela úspěšný. Tak to vyvineme. Tak. Sakra, ten nájem mě docela štve. O ty měsíční poplatky. Ty jsou hrozný. Hele, vygeneruj zprávu. Vydělali jsme na tom něco dobrý. A uděláme novou hru. Uděláme ji pro všechny. Nová hra se bude jmenovat Kopka 2. Bude to dungeon. Bude to RPGčko. Bude to na PCčka. A bude to Very Important Games 2.0. Tak je pocit, že první bylo 1.0, anebo to ani nebylo v engineu našem. Tak jo, tohle. OK.
gameplay, story quest, takhle, takhle. Takže game report máme. Horší to byla ta adventura detektivní, že jo? Takže gameplay není důležitý pro adventury. OK. Jo, a měli bychom soustředit celý náš tým na vývoj téhle hry. No a teď jsem to soustředil, nebo se nesoustředil celý tým. Artificial Intelligence zase tak důležitý není, dialogy jsou důležitý v RPGčku, ale takhle dáme. Tak. Horší zítřky už je z trhu a prodalo se 30 000 jednotek, dobrý, 210 000, to je slušný, no, ale stejně nás to moc nezachrání, já potřebuji fakt nějaký mega hit, což jako zatím teda nevypadá, že by to bylo mega hit. No, už jsme zase v mínusu, to je paráda. Ale zatím to vypadá, že by to mohlo být tohle to slušný. Nová konzole, Nintendo. Na nástupce populární TES konzole. Super TES. 16-bitová grafika, no ty bláho. Už bychom taky mohli přijít na 16-bitovou, ne? Odbugovat ještě rychle. Dokončit. Máme rekord, jasně. Dobrý, ty vole, ty. A teď držet palce, jo. Všichni držet palce, protože potřebuju. Takže nový výzkum, to už snad ani nebude potřeba, jestli tohle nevyjde, protože jsem v háji, jestli tohle nevyjde. Tak potřebuju novej, a už jsem minus 84 tisíc, jak to, že vždycky, když něco nahrávám, tak to dopadá takhle blbě. Když to hraju sám, tak to je v pohodě. Ty bláho, 4. Aj. A když jsem vyvíjel Kopku 2, když jsem hrál sám, tak měla 8, 9, 10 hodnocení. A to jsem to vyvíjel v podstatě stejně. Tak musíme jenom doufat, že se to prostě bude prodávat i přes nízký hodnocení. A musíme začít vyvíjet rychle nějakou novou hru. A uděláme lovce. Uděláme hunting simulaci. PC. Takhle. Jasně. Engine. Ještě vyvineme rychle jednu hru. Story dáme na hovno. Lineární příběh dáme úplně pryč. Game tutorial tam dáme. Tak. Potřebujeme něco sakra, no ty prodeje jsou slabý strašně. Tak to já jsem čekal teda, že bude Kopka 2, bude úspěšným hitem, že to bude bomba. A ono nic, ale na to vypadá, že to je špatný. To je hodně špatný s náma. Ale zvuky jsou ale potřeba na tom přece, ne? Takhle to dáme. Zvuky třeba v loveckých hře jsou třeba, si myslím, jako abyste slyšeli každý zakejhání. Nějaký kachny nebo něčeho. Ještě bug odbugovat, tak finish. Ah, máme nový rekordy u všeho. Cindy vylevlovala. A skvělý, jasně, my jsme bez peněz a ještě budeme zvyšovat platy, to je krásný. A ještě o více jak 100%, 110%, nebo co? Aha!
Teď ta kopka vydělala málo strašně. Tak co lovec? 8. 9. 9. 10, 10, 10, 10. 8, sakra. Desítka nebude. Bude devítka maximálně. Sedmička, jo. To je hezký. Tak, ale teď hlavně záleží, recenze jsou jedna věc. Prodeje jsou nejdůležitější. Jde to nahoru, 20 za první týden. Jo, 20 za první týden. Ještě víc za druhý týden. Jo, jsme zpátky ve hře. S úspěšným lovcem se s vámi loučí Dr. Z. Díky za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau.